Říkal jsi, že jsi byl závislý na alkoholu. Kdy si člověk uvědomí, že má problém? Když se objeví abstinenční příznaky. Zjistíš taky, že máš výpadky paměti za střízliva. Třeba tu paměť můžeš potom ztratit nenávratně. Jo. Jak dlouho nepiješ? 3 roky něco. Máš na to chuť? Nemám, ale jsou situace, které mě překvapí. Jsem běžel po městě právě a byla někde nedopitá dvojka bílýho na zahrádce. To tělo normálně potom jako šlo. To tělo to udělá samo za tebe prostě, no. Nebo jako pro mě je rizikový, když ty bys pil dvojku a byl tady, tak mi to vůbec nedělá problém. Jo. A ty bys odešel a řekl, hele, já musím mít něco koupit. Řekl, budu za 20 minut zpátky. A já bych tady byl s tím pitím sám, by to bylo hodně nebezpečný. No. Víš, že jedeš na Moravu a že tam se prostě pije víno a jedeš na kole a tam jsou ty vinný sklípky, tam spousta mraky a jsou kvalitní a dobrý. No, že nepiješ, protože jsi léčený alkoholik, prostě spravdou ven.